Pane Fialo, ten vládní úsporný balíček ještě ani neprošel sněmovnou a ministr financí Zbyněk Stanjura už naznačil potřebu, že bude muset přijít vlna škrtů už v letošním roce. Vy říkáte, my půjdeme proti této vládě, tak já předpokládám, že to bude vaše úloha i v tuto chvíli. Jaká bude teď role SPD ve sněmovně? No tak samozřejmě, když se podíváte na tu reformu, tak my tady hájíme lidi a ta reforma, nereforma, prostě ty lidi ničí a drancuje doslova. Když se podíváte, co ta vláda dělá, tak vlastně zvyšuje daně. Konec konců už jsme si říkali i ve vašich pořadech, že měli billboard, kde bylo napsáno, že nezvýšíme nikomu žádné daně. Není to pravda, všechno porušili. Prostě snižují reálné důchody důchodcům, berou dotace. To už jste několikrát opakoval, ale bude stačit, když z vaší pozice s odpuštěním zablokujete sněmovnu? Je to jediné řešení? No, my chceme hlavně mluvit. Já nevím, jestli my jsme asi neřekli, že budeme blokovat sněmovnu. My jsme o té strategii ještě ani na poslaneckém klubu pořádně nehovořili, protože ta schůze například o důchodech, to je první část asi toho jejich balíčku, nebo ani nebalíčku, prostě bude ve čtvrtek, takže tam budeme dlouze hovořit, uvidíme, jak to bude dlouhé, ale o strategii ani balíčku, že bychom je blokovali, jsme prostě ještě nemluvili. My se budeme snažit vysvětlovat, budeme jim říkat, aby do toho nešli, budeme se snažit odradit některé strany, třeba část ODS nebo starostů, aby s nima do toho nešli. A pak nakonec budeme hlasovat proti, ale jaký význam by mělo tady v této věci blokovat sněmovnu? Bohužel prostě oni mají 108-čkovou většinu, je to demokracie, my uděláme všechno pro to, aby jsme odradili část koalice, aby pro to hlasovali. Já jsem pouze reagovala na slova vašeho předsedy Tomia Okamury, který sliboval, že vlastně přijdou ještě mnohem další obstrukce, než přišly například na jaře, když se schvalovala ta nižší valorizace důchodů, tak mě možná jen doplňte, zda skutečně už máte v tomto případě vyladěné noty. No, já si myslím, že my jsme se tak krátce jsme na poslaneckém klubu mluvili o strategii na tento čtvrtek, kdy se budou snižovat reálné důchody. Bude se snižovat valorizace důchodů pro naše seniory. A my s tím samozřejmě nesouhlasíme a nesouhlasí s tím ani hnutí ANO. A jestliže dvě opoziční strany prostě budou toto kritizovat, budou o tom dlouze hovořit, tak já dopředu říkám, že ta schůze, která nás čeká ve čtvrtek, mimořádná schůze, která se týká snižování valorizací důchodů, takže bude hodně dlouhá a bude podle mě i přes noc. Nevím, jestli to chcete nazvat obstrukcemi nebo nějakou strategií, ale prostě je to věc, která je špatně pro velkou skupinu občanů České republiky a my se tomu budeme snažit bránit. Tak možná se to dá nazvat dlouhým monologem a tam se nabízí otázka, zda to je ta diskuze, která podle vás dosáhne nějakého konstruktivního řešení. Já si nemyslím, že to bude dlouhý monolog, ale my bychom chtěli, aby to byl dialog. Já si nemyslím, že někdo z nás bude mluvit až tak dlouhé hodiny. A pokud ano, tak to budou lidi s přednostními právy, jako třeba já, pan Okamura, paní Schillerová, pan Babiš, a budeme vysvětlovat koalici, proč je to špatně podle našeho názoru. Potom většinou to je tak, že koalice zkrátí tu jednací dobu pro každého poslance na 2x5 nebo 2x10 minut, takže tam už jako nikdo dlouze další mluvit nemůže a prostě tím samozřejmě ta schůze bude velmi výrazně zkrácena. Ale já si myslím, že je to důležitý o tom mluvit, protože my nechceme hodit flintu do žita. My chceme jim říct, že to je blbě a že prostě jim nikdy pro to ruku nezvedneme a spíše chceme přesvědčit tu pětikoalici, aby do toho nešli, aby hlasovali s náma proti tady tomu snížení důchodu. Myslíte si, že to je reálné? No uvidíme, jako nikdy neříkej nikdy, to je zlaté přísloví, prostě i když se třeba bude hlasovat jednou v budoucnu o důvěře vládě, tak byť oni mají 108 a vypadá to, že by neměla padnout, tak kdo ví, jak to bude. Nikdy neříkej nikdy a nikdy nemůžeme vědět, jak to bude. Třeba se štípne i ti koalice například u důchodu ve čtvrtek a uvidíme. A my to proto děláme a nehodíme flintu do žita a budeme tam a budeme hlasovat proti.
Dobrá, Mojtě, možná konkrétně k tomu konsolidačnímu balíčku. Tam Marian Jurečka, ministr práce a sociálních věcí, říká, že času na jednání bude dost v průběhu léta, cituji, mezi prvním a druhým čtením v poslanecké sněmovně. Tak když chcete diskuzi, akceptujete tuhle dobu, tuhle formu pro vyjednávání? Jakoukoliv formu budeme akceptovat, protože my jsme tady přece pro lidi a oni nás platí, takže já jsem s Marianem Jurečkou už absolvoval 3 sezení. Bohužel, tak jak v začátku to vypadalo, že to budou sezení a schůzky, kde se dohodneme aspoň na základních věcech, tak Ministerstvo práce a sociálních věcí z toho nic neakceptovalo, ale prostě od toho tady jsme a my musíme udělat všechno pro to, aby jsme oddálili to, co tady vláda v konzolidaci balíčku na nás chystá, na nás všechny, na občany, to znamená i na nás. A já se budu s Marianem Jurečkou i s tou vládou, i s ministrem Stanjurou scházet, kdykoliv o to požádají, nebo kdykoliv se na tom dohodneme. Vy jste zároveň jako hnutí SPD minulý týden podepsali memorandum nebo dohodu odborů, které zřídili stávkový výbor, jsou v takzvané stávkové pohotovosti. Myslíte si, že tím vytváříte konstruktivní prostředí pro to, aby s vámi vláda opravdu chtěla diskutovat? No já si myslím, že by vláda měla diskutovat s námi jako s opozicí a měla by diskutovat i s odbory. Teď to jsou lidé, kteří hájí zájmy zaměstnanců a já si myslím, že by to měla být povinnost té vlády diskutovat s odbory na jedné straně. Ale vy jste sám přiznal, že ministr Jurečka s vámi diskutoval, nicméně nepřistoupil na vaše požadavky. Tak já myslím, že ta diskuze se odehrává, sám jste to potvrdil. Ano, odehrává, ale že by měl diskutovat i s odbory, i s náma. A to, že odbory mají stávkovou pohotovost, to je v pořádku, protože odbory to na rozdíl od kohokoliv jiného mají i v zákoně, že můžou pořádat stávky, že můžou pořádat i generální stávky, že to má jakási pravidla. A já si myslím, že nikdo jiný než odbory nemá takovou legislativní možnost pořádat stávky. Jestliže odbory, kteří mají opravdu dobré ekonomie a dobré lidi, kteří tomu rozumí, kteří chtějí pořádat stávky, no tak na to mají právo, je to jejich právo a my jim v tom stejně ani nemůžeme zabránit a jestli za náma přijdou, aby jsme jim s tím pomohli, abychom odvrátili tuto katastrofu nebo vládu národní katastrofy, tak my do toho samozřejmě jdeme. Takže vy byste podpořili i tu generální stávku, tak chápu vaše slova a není to kontraproduktivní, nepřispěje to spíš dalšímu ochromení, jak se hospodářství a vůbec chodu státu? Já myslím, že bychom to podpořili, protože vláda nedělá to, co slibovala lidem předtím, než začala vládnout. Slibovala úplně jiné věci. Já už to tady nebudu opakovat, protože vy sama jste říkala, že už jsem to tady říkal. Slibovala úplně jiné věci a chová se úplně jinak, než slibovala. A ještě říkala, na nás se můžete spolehnout, my budeme vláda rozpočtové odpovědnosti, všecko zvládneme. Dělají všechno opačně, než dělali. Já si dokonce myslím, že by znovu měli s tím svým novým negativním programem, s tím nekonzolidačním balíčkem měli znovu požádat o důvěru sněmovny, protože to je úplně něco, než slibovali a než žádali o důvěru sněmovny před rokem a půl. Pardon, nadnesete tady toto téma do hry. Budete apelovat na to, aby se hlasovalo o vyslovení důvěře ve sněmovně. Krátce, prosím. Ano, budeme, protože znovu opakuji, máme k tomu přece legitimní důvod, že vláda nedělá to, musíme se bohužel rozloučit. To byla slova Radima Fialy. Děkuji, že jste byl s námi. No.